Jaroslav Zimák a Družstvo starých pánů SK Baťov 1930 jsou od středy nositeli prestižního ocenění Cena města Otrokovice. Ta je udělována za mimořádný čin v různých oblastech lidské činnosti nebo za podstatný přínos pro rozvoj nebo propagaci města. Jde o ocenění za jeden záslužný čin či za určitý, třeba jen krátký úsek života, ve kterém je nebo byla vykonávána významná a záslužná činnost ve prospěch ostatních občanů. Slavnostní ceremoniál se uskutečnil v kongresovém sále Otrokovické besedy. My jsme dnes udělili ceny města dvěma uchazečům. První cenu z města jsme udělili panu Jardovi Zimákovi za celoživotní přínos pro kulturu v našem městě a můžu říct, že jsem měl z toho velikou radost, protože ten člověk, znám ho od té doby vlastně, když jsem začal působit ve městě a vím, kolik poctivé práce už jenom za tu dobu, co tady jsem odvedl a prostě je to spontánní člověk, je to hudebník a mě jsem z toho obrovskou radost a o to víc byly upřímné gratulace. Druhou cenu města jsme udělili starým pánům SK Baťov, kteří na tréninku velmi kvalifikovaně zasáhli při srdeční nevolnosti jednoho ze spoluhráčů a v podstatě mu zachránili život, takže měli jsme tady zástupce tady této skupiny. Já mám zase takový trošku srdeční k ním vztah, protože když se zakládali staří páni, tak já jsem v té době dělal předsedu fotbalového dílu a přispěl jsem k tomu, aby tady toto uskupení vzniklo a dneska vidím, že žijí prostě svým životem a radují se z pohybu ze fotbalu a z kamarádství a z přátelství, takže to bylo také takové upřímné poblahopřání. Jinak teď je tady taková druhá část, takové to veselení, posezení, povyprávění a to je zase, má to určitě svůj význam a prostě je tady příjemná nálada, takže jsme rádi, že jsme tuto akci připravili a zrealizovali. Já si cením toho, že město Otrokovice po této stránce jako vysoce hodnotí hudbu a zpěv. Což za tomu patří poděkování, poněvadž tradice sborového zpěvu i solového zpěvu i hudby v Otrokovicích je velmi, velmi bohatá a je na co vzpomínat. A ty vzpomínky, a to je to nejkrásnější už pro starého chlapa, oč se jedná, vzpomínky zůstanou, ať nám dlouho vydrží. Děkuju. Ty první pocity, asi tak, jak jsem to řekl na tom pódiu, že jsem byl překvapený, že vůbec tohle to se oceňuje. To jsou věci samozřejmě, které myslím, by se asi neměli ani oceňovat, že to jsou snad reakce běžné, které asi všichni by dělali. No. Zachránění něčeho takového. No. A co jsem tam říkal na tom pódiu, takže že spíš jsem si vážil toho, že vlastně jsme tam všichni kolem té 50 a že už jsme všichni věděli, co máme asi dělat, jo? Že nikdo nespanikařil a nezačal tam křičet a ječet nebo něco, prostě už všichni věděli, ten začal masírovat, ten honil sanitku a takhle prostě. No. Takže jako pěkný pocit, ale ve srovnání, že když to srovnáme s panem Zimákem nebo s něčím, tak nám to připadá jako nepatřičné, že tady vůbec jsme, tak asi nějak. No. Já nevím, jak bych to řekl, ale žádná sranda to nebyla už tenkrát a teď se třepu taky, ale dřív to byla větší hrůza. Ale já bych chtěl vlastně říct jenom, že de facto, jak říkal náš kápo a náš trenér, jednali jsme instinktivně a v podstatě tak, jak by se měl zachovat asi každý, takže my jsme akorát rádi, že jsme mohli svým způsobem příkladem těm mladým, že to jde a že se toho člověk nemá bát, prostě, že ten člověk se dá udržet při tom životě a ono to potom hodně pomůže a navíc ten pocit z toho je obrovský, obrovský, fakt obrovský pocit. Ta úleva, když se to podaří a když to vyjde, tak má. Já si velmi vážím pana Zimánka za jeho celoživotní příběh a za celoživotní práci, kterou tady udělal pro Otrokovany. A velmi si vážím také kolektivu starých pánů SK Baťov 1930, kteří se ukázali jako správní chlapi ve správný čas na správném místě. A jsem hrdý, že v tomto městě máme takové lidi. Jaroslav Zimák se narodil 21. května 1929 v Napajedlích. Jeho rodiče se ale záhy po jeho narození přestěhovali do Otrokovic, kde si jeho otec zřídil krejčovskou živnost. Pan Zimák se v muzice našel již v době svého mládí. Už jako kluk ovládal všechny typy Haschlerových písniček, lidové písně, dechovku, vacka, zkrátka všechno, co se tehdy hrálo. Když mu bylo 17 let, začal hrát v kapele Valencia Jazz. Později, během vojny, vystupoval s armádním sborem ve Smetanově sídni v Praze. Od roku 1957 působil jako vedoucí závodního klubu v Moravanu, kde vydržel úctyhodných 33 let.
Už v továrně vedl dívčí pěvecký soubor Moravanka. Mimo to hrál i v cymbálové muzice a v jiných hudebních skupinách. Tehdy se možná zasalo semínko jeho budoucí činnosti. Díky níž je většině otrokovických občanů nejvíce znám, tedy jako sbormistr ženského pěveckého sboru. Jeho vedení převzal po odchodu sbormistrině Marie Vondráčkové, kdy málem došlo na ukončení činnosti sboru. Díky panu Zemákovi soubor znovu ožil a dnes šíří slávu svou i města Otrokovice. Za desítky let působení v kultuře obdržel pan Zimák mnoho čestných uznání a diplomů. V roce 1973 i plaketu Leoše Janáčka. V roce 2009 mu byl udělen titul Osobnost města Otrokovice. Když jsem sem jezdil na prázdniny na Žlutavý, už se mluvilo, hraje Zimák. A on do dneška hraje a špičkově. Je to pan muzikant. A to ocenění si zaslouží, protože těm Otrokovicím se vlastně, bych řekl, celý odevzdal. Jeho sbor, který vybudoval ženský, tak my jsme s nimi byli na Slovensku teď a ten tomu nasadil takovou laťku, že všichni muzikanti kolem smekáme, přejeme mu, aby si užil toho ocenění, ale hlavně, aby byl zdravý, aby mohl dál ještě muzikantsky tvořit, protože rodí se mu v hlavě ohromné věci. Jarine, a co ti daří? Za všechny tvoje kamarády a co se potkáváme a co potkáváme na vlastních nohách ještě moc roků a tobě a slouží zdravíčko, hlavu máš dobrou. Panu Jaroslavu Zimákovi je udělena cena při příležitosti ukončení jeho kariéry sbormistra ženského pěveckého sboru a za příkladnou reprezentaci města při četných veřejných vystoupeních. Staří páni z fotbalového oddílu SK Baťov 1930 získávají cenu města Otrokovice za pomoc při záchraně života. Dne 28. února letošního roku při pravidelném fotbalovém tréninku ve sportovním areálu Baťov skolaboval přímo na hřišti po zásahu míčem do prsou jeden z hráčů, kterým byl pan Jaroslav Strakoš. Bezprostředně poté správce sportovního areálu ihned zavolal rychlou záchrannou službu. Mezitím začali spoluhráči udržovat životní funkce skolabovaného kolegy nepřímou masáží srdce a umělým dýcháním z úst do úst. Po příjezdu sanitky, která dorazila za necelou čtvrt hodinku, pokračovali při volání záchranáři v oživování pana Strakoše až do doby, než jeho životní funkce byly stabilizovány. Potom ho záchranka převezla do Baťovy nemocnice ve Zlíně. Já už jsem jim sice poděkoval, ale teďka bych jim jako veřejně poděkoval za to, že mi vlastně zachránil život, protože při té situaci, co nastala, tak nevím, jak by se to zachoval, ale oni se zachovali přesně tak, jak by vlastně se zachovat měli. To znamená, že oni mě vlastně 4 hodiny udržovali, než přijela ta záchranka, tak mě se udržovali při životě a tím pádem to naštěstí všechno rozřepalo. Doufám, že bez následků, takže to... Ještě jedno jim děkuji, protože říkám, nebylo to jednoduché, když jsem viděl potom ty záběry, takže to bylo dost drsné i na některé povahy, které se otáčely zády, takže těch pár, kterých to vlastně se to týká, oni to ví, já to sám nevím samozřejmě, protože já jsem to viděl až zprostředkovaně, takže tímto způsobem se jim můžu ještě jednou poděkovat jako veřejně. Na udržení životních funkcí spoluhráče, střídání se při komunikaci se záchranáři a dalších aktivitách směřujících k záchraně života pana Jaroslava Strakoše se podíleli Ladislav Bittner, Miroslav Strakoš, Dušek Hanousek, Jiří Veselý, Jiří Jugas, Jiří Němec, Ladislav Dokoupil, Jaroslav Novák, Martin Hájek, Josef Vlachinský, Miroslav Prolec, Bedřich Mařák, Pavel Kraváček, Martin Koplík, Karel Ševčík, Libor Hejzlar a Hinek Bršlica, správce sportovního areálu Baťov.
28. říjen je dnem, kdy si připomínáme vznik samostatného československého státu. Pietním aktem u pomníku padlých na náměstí 3. května a poté v Kvítkovicích si ve středu 23. října tento významný den připomněli nejvyšší představitelé města. Položením květin a věnců uctili památku bojovníků za samostatnost Československa starosta města Jaroslav Budek, místostarosta Milan Plesar i hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák. K průvodu se připojili také další představitelé města, pracovníci městského úřadu i řada občanů Otrokovic. Tak samozřejmě 28. říjen je jeden z nejvýznamnějších dnů pro tuto naši zemi. Já jsem ve svém projevu zmínil skutečnost, že je to oslava naší státnosti. Řekl jsem, že my v současné době bohužel jsme v situaci, že často bývá zneužíván stát jakoby viník problémů, které my každodenně prožíváme, ale řekl jsem, že to tak není, že za každým klopítnutím takzvaného státu je konkrétní osoba, na kterou je potřeba ukázat prstem a říct si, ano, ty jsi byl ten, který zapříčinil tento stav nebo tuto situaci a nesypnou odpovědnost za své konání. V historii národu jsou určité milníky, které třeba si připomínat. A my si připomínáme významné výročí v historii národa Čechů, Moravánů, Slováků, Slezanů, a to je vznik samostatného československého státu, dneska vlastně už bez Podkarpatské Rusy. A je třeba si uvědomit, že ten stát se po té staleté podobě pod Rakouskem Uherskem narodil lehce. Že ta nabitá svoboda těch národů byla tvrdě vybojována. A měli bychom dělat všechno pro to, abychom se v té Evropě neztratili, abychom byli hrdým národem, který si dokáže zachovat svoji identitu, a to díky tomu, že si ctí své historie, své předky, odkazy svých předků, že si váží těch, kteří za svobodu národa bojovali, a že samozřejmě se stará o to, aby historická paměť nebyla pokřivena. Úderem 14. hodiny se v pátek otevřely volební místnosti v Otrokovicích. Hned od začátku začala k volebním urnám proudit řada lidí, kteří si v těchto předčasných volbách vybírají nové poslance. Ještě před samotným zahájením voleb zástupce města kontroloval, jestli je vše řádně připraveno. Ukončili jsme právě objížďku volební místnosti, v Otrokovicích je 13 volebních okrsků. Zjistili jsme, že všechny jsou připraveny a v tuhle chvíli už probíhá volba s tím, že zaznamenali jsme, že jako obvykle na začátku je ta účast poměrně vysoká a předpokládáme, že by to mohlo v tomhle duchu pokračovat dál. Svědčí o tom i to, že jsme v letošním roce vydali, dá se říct, historicky nejvíce voličských průkazů za posledních 10 let. Takže předpokládáme, že by se to mohlo nějakým způsobem projevit i na té účasti voleb. Jinak ve výpisech ze stáleho seznamu voličů pro tyhle volby v Otrokovicích je zapsáno něco málo přes 15 000 voličů, kteří mají možnost uplatnit své volební právo. Vy jste i před volbami připravovali členy volebních komisí. Jakým způsobem? Tak členové komisí absolvovali první zasedání okreskových volebních komisí, kde dostali nějaké základní pokyny. Zejména však splnili nebo složili slib, který je nezbytný pro to, aby se stali členy komise. Poté vylosovali předsedu, místopředsedu. Někteří z nich absolvovali dál školení, které proběhlo následně. A proto si myslíme, že komise jsou v tomhletom duchu připraveny tyhle volby zvládnout kvalitně a bez problémů. Kterým okamžikem volby končí a co bude následovat poté? Volby končí v sobotu úderem 14. hodiny, kdy se volební místnosti uzavřou. Komise v tu chvíli začnou sčítat hlasy a poté, co tyhle hlasy sečtou, provedou, se píšou se zápis o hlasování, přijedou na zdejší úřad, kde má dočasné pracoviště Česká statistika, která výsledky zpracuje, a předpokládáme, že by k tomu mohlo dojít zhruba do 17 hodin.